Reklama. Vysílali jsme reklamu. Následují sestry na Minimaxu. Upoutávka. Letí obrovský objekt v režimu utajení. Asi máme návštěvu. Vaším úkolem je pracovat s mým agentem, chytit a přivést agentku 203. Tady agentka 203. Identifikujte se. Konečně! Náramek bude můj. Jsou tady. A galaxie, dnešní test z geometrie, na který jsem se vůbec neučila. Víš, ten mimozenšťan v mé skřínce. Únavný den. Agentka 203. Každý den na Minimaxu. Počkej, oni chtějí filmovat nás? Jo, táta, který sám vychovává 4 dcery, je bomba srdíčko a je to něco, co se bude určitě všem lidem líbit. Líbit? Budou z nás hvězdy! A když lidem říkám, že bydlím v blázinci, nevěří mi. Nic není tak bláznivé a zábavné jako život s tátou. Každý den na Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku. Reklama. Vysílali jsme reklamu. Sleduje Sova a její kamarádi Owl and her friends na Minimaxu. Upoutávka. Letí obrovský objekt v režimu utajení. Asi máme návštěvu. Vaším úkolem je pracovat s mým agentem, chytit a přivést agentku 203. Tady agentka 203. Identifikujte se. Konečně! Náramek bude můj. Jsou tady. A galaxie, dnešní test z geometrie, na který jsem se vůbec neučila. Víš, ten mimozenšťan v mé skřínce. Únavný den. Agentka 203. Každý den na Minimaxu. Poníci se vrací. A jsou zábavnější než kdy dřív. Čeká na tebe svět plný smíchu. My Little Pony, život poníků. Každý den na Minimaxu. Vysílali jsme upoutávku.